se brána. Kdo tu žije? Drobní živočichové. Drobní živočichové nejsou příliš malí? Možná, ale víte, co všechno dovedou? Jen u nás žije asi 30 tisíc. Ne kusů, ale různých druhů hmyzu. Kam se hrabou savci? Zkrátka na světě, leze a lítá, hodně havětě. Kam pak? Na lov? Kde máš zbraně? Vy neznáte lovy beze zbraní? Čichám, čichám, živočichy. Nebudou daleko. Bylo to dávno. Kdysi prý praotec Noe postavil na kopci loď. Noemovu archu. Chtěl zachránit před potopou světa všechny druhy živočichů. A že jich bylo. Manželé Škvorovi, Hlemížďovi, Ježkovi. To by musela být pořádná loď. Vždyť jen hmyzu je na světě přes milion druhů. Stačí se rozhlédnout, kdo žije ve vašem okolí. Na hladině? Bruslařka. Na ovoci najdete? Mušky od stomilky. Rychle se množí. Mouchy mají jeden pár viditelných křídel a šest nohou. Výborný zrak, chuť a čich. Vyhledají ty nejlepší dobroty. Jako ty. Však vy také mlsáte. Z muších vajíček se narodí žravé larvy. Ty se ještě promění v kukly. Z nich se vylíhnou dospělé mouchy. Hodinu se z těsné schránky souká mladá masařka. Chuťové brvy má na chodidle. Jak jde po koláči, hned ho ochutnává. Moucha může mít za rok až 1000 moušátek. Svinka se živí odumřelými rostlinami. Najdete ji v hlíně, pod kamenem nebo dřevem. Trochu jako trilobit. Patří mezi stejnonožce, korýše. Ukaž nám myš živou. Ta na pískání nepřiběhne. Bílé myšky u nás ve volné přírodě nenajdete. Myši piští. Mláďata mají tajnou řeč s mámou. Domlouvají se vysokým zvukem. Říkáme mu ultrazvuk. Ultrazvuk naše uši neslyší. Takové myšky běhají u nás ve volné přírodě. A někdy zaběhnou i do spíže. Když náš pes jde za vrata, přinese si klíšťata. Klíšťata sají krev zvířat a lidí. Mohou přenášet vážné nemoci. Proto se musí odstranit, vyvyklat. Ale vy to raději neskoušejte. Ela a hop! Teď vás těší cirkus Bleší. Blecha je šampion ve skoku. Kdyby si ji chtěl vyrovnat člověk, musel by skočit skoro 200 metrů. A to se ještě nikomu nepodařilo. Ryje zrovna tam, kde to nepotřebujeme. Ona si příroda na zahradě vůbec dělá, co chce. Kde pak nevyleze? Má moc dobrý sluch. Možná večer. Pod zemí má stovky metrů chodeb. A sežere, na co přijde. Za jediný den skoro tolik masité potravy, kolik sám váží. Kdo nám na zahradě s rytím pomůže? Krtek, rýč, žížaly. V chodbičkách se dobře vyznají. Přeměňují zbytky rostlin a živočichů na úrodnou půdu. Jsou to takový malí, užiteční oráči. Thank you.
Jednou jsem napočítal 60. Čeho? 60 žížal na takovém malém kousku louky. To jsi měl štěstí. I žížaly ubývají. Vyhloubí kilometry chodeb a přemístí metráky půdy. Metráky? A jak? Žížaly polikají půdu, z které získávají potravu. Obohacenou o živiny ji vrací zpět. Tak hnojí, jak přirozené. Hlemíšť zahradní. Ulita ho chrání před nepřáteli a suchem. Na zimu ji uzavírá vápenným víčkem, které na jaře zase rozpustí a hurá ven. Šnečku, šnečku, vystrč růžky. Nejsou to růžky, ale oči. Hlemíště bylinožravec s tvrdým i. Většina ulit je zatočených doprava. Ulitu zakroucenou doleva asi nikdy nenajdete. Ale zkusit to můžete. Je to věc těžká, pohladit ježka. Stejně se do koule stočí, včetně čenichu a očí. Večer bude možná dupat a funět. Ježek má dobrý sluch a ještě lepší čich. Kolik má bodlin? Kolik? 100? Víc? 1000? Tolik? Asi 7000. A tomu narostou za život 3x nové. Jsou to vlastně duté chlupy. Trochu pichlavé. Ještě, že se nečeše. To se líbí paní Bleše. Má jich dost. Ale auta jsou větším nepřítelem. Poraďte vašemu ježkovi. Ze silnic úprk bleskový. Proč tam leze? Loví nad rozehřátou silnicí hmyz. Je to hmyzožravec. Hmyzožravec? Já myslel jablkožrout. To je právě ten veliký omyl. Jablka ani mléko mu nedávejte. Dříve jich bylo na loukách plno. Perleťovci, babočky, otakárci, soumračníci. Zanikli proto, že je lidé pochytali a umístili do sbírek. Kde pak? Zanikli díky špatnému hospodaření člověka v přírodě. A tak nám někde zbylo jen pár otrlých jedinců. Třeba bělásek. Naklade vajíčka, z nich se vylíhnou žhravé larvy, které si pochutnají na zelí. Larva se zakuklí a teprve z ní se vyklube motýl. Za rok může mít až 150 dětiček. Jednomu z nich patří báseň Jiřího Slívy. Když tě vidím, bělásku, jak třepetáš křídly, dovol malou otázku, jak daleko bydlíš? Stačí letět jenom krátce, budu doma hned, bydlím u vás na zahrádce, v hlávce číslo 5 nebo 6. Všimli jste si krásných názvů našich brouků? Klikoroch 9 silový. Najdete ho na 9 silu. Květopas jabloňový. Často se pustí do květů jabloně. Bázlivec olšový. Olše se nebojí. Spořádá hodně jejich listů. Trochu moc bručí. Že by včela? Včela turbo. Tedy chci říct čmelák, brundě, brundibár. Čmelák pomáhá opilovat, ale med nám nedává. Má dlouhý oklupacený jazyček, sosák, aby mohl do hlubokých květů. Jetelíček je jeho chlebíček.
Včely mají úly. Včelín. A čmelák čmelín? Hnízda má v zemi. Proto se nemá na jaře vypalovat suchá tráva, aby čmeláci nezahynuli. Zmizeli. Tak by to dopadlo, kdyby hmyz neopiloval. Nebyly by žádné plody. Opilovači jsou zkrátka nenahraditelní. Co víte o včelách? Samotáři? Kde pak? Včelí rodina má tisíce včel a jejich úkoly jsou rozděleny. Nejdůležitější a největší je matka. Tu si včelař označí tečkou. Denně naklade do buněk desítky i stovky vajíček, ze kterých se zakrátko vylíhnou larvy. Včely dělnice krmí matku i malé larvičky mateří kašičkou. Umí vylučovat vosk, kterým vykrmené larvy zavíčkují. Za 14 dnů se líhne včela. Včelí dělnice žije v létě asi jen měsíc. Zpočátku je trochu nemotorná, ale na čerstvé miminko je to slušný výkon. Přinášejí z květů pyl, který v úlu ukládají do buněk jako svoji potravu. A co med? Med je včelami zpracovaný nektar z květů. Víte, kolik jich musí včely navštívit, než připraví kilo medu? 1000. Hodně přidej. Asi 14 milionů květů. 14 milionů na 1 kilo medu? To jsou dobrý. Úlům se nedoporučuje strkat nos. To by měl vědět i moudronos. Včela dělnice při ohrožení brání žihadlem celé včelstvo. Je to však její konec a zemře. A to je škoda, když je tak užitečná. Také rovnoměrné buňky, ale včelí nebudou. Nejsou z vosku, ale z kašovité hmoty, rozdrceného dřeva. Tak vosy umí dělat papír? Nešťourejte jim do hnízda. Mají také žihadla. Živí se hmyzem, ale neodmítnou ani hrušku. Vosy je podobný i vosík. Ale to není vosí sameček. A jsme v lese. Střevlík. Střevlík. Má silné běhavé nohy a loví drobné živočichy. Příroda si umí poradit. Žádné popelnice nepotřebuje. Všimli jste si, kolik listí v lese na podzim napadá? A na jaře zmizí, ale nikdo ho neuklízí. Jo, nikdo. Tisíce, statisíce, miliony drobných živáčků. Všelijaká žoužel, která není ani pořádně vidět, se zapojí do úklidu, aby bylo zase čisto. Moudronos jako pavouk? To ti chybí, holečku, ještě nějaká nožka? Pavouk jich má 8. Pavučiny tkají pouze samičky. Nejprve natáhnou vlákno od kraje do kraje. Pak do středu jednotlivé paprsky a nakonec do kola. Vlákno souká z bradavek na zadečku. Je to jedno z nejpevnějších přírodních vláken. Kdyby z něj bylo utkané silné lano, uneslo by obří letadlo. Však i takový úlovek něco váží. Nezapomeňte na lesní mravence. Trvalé bydliště, kopec mraveniště. Může mít až 500 000 obyvatel. Třeba jako Brno. Jak se domluví? Mají rozdělené úkoly. Královna, matka, jedna jediná, klade 100 000 vajíček. Někdo se stará o larvy. Jiný o kukly. Mravenci je vynášejí prohřát na sluníčko. A večer je zase schovají. V případě ohrožení kukly odnášejí do bezpečí.
Další skupina zajišťuje zásoby. Čistí tak les od uhynulého hmyzu. Vstup do mraveniště chrání obránci. Zdá se, že se domlouvají tykadly. Předávají si takové čichové zprávy. Lesní mravenci patří mezi ohrožené druhy. Nechte je na pokoji. Stejně tak roháč, náš největší brouk. Co vám kusadla připomínají? Pěkný paroháč. Samečkové kusadla používají v soubojích o samičku. Ale jinak jsou míru milovní a živí se pouze rostlinnými šťávami. Samička naklade vajíčka do dřeva listnatých stromů. Ale než se vyvine dospělý brouk, uplyne 5 roků. Tak vidíte, jak je veliký ten svět malý. A to se na mnohé nedostalo. Čím bude příroda rozmanitější, plná nejrůznějších rostlin a živočichů, tím se bude lépe dařit jí, tedy i nám. Vypravte se také na lovy beze zbraní. Stačí se dobře dívat a zlehka našlapovat. Však dobře víte, jak v přírodě se chovat. Chraňte ty velké, ale i malé, ať má praotec Noé co naloďovat. Moudronos vás pěkně prosí. Nedívejte se na ní, až do raní rosy. Ať vám neopuchnou tváře, oči, nosy.